nahrávám. Hej, já už nahrávám. Já nesmím to. Tohle. Tak dělej tady, prostě nesundám. Tak to Dělej do piče tu peklepu. Hej, děláš si prdel. Na záda. Hej, si. A sudy. A sudy. Ej, pojď si mu zvednout. Hej, ty jsi úplně blázen. Tak dělejte, tak to tě jambes. No, počkejte, teďka kamery na kačku. Kamery na kačku. Už to mi odprkovala. To bych chtělo dát na internet, tohletu. Ty ještě nahráváš Patriku. Zkuste to někde dát na internet. Ježiš, neboj Já to ani se. neumím dát. Ne. Kájo, já jsem tady válel sudy ve sněhu. Podívej se, vidíš se? Až to do černý A táče. sudy do sněhu. Sudy ve sněhu. To Jo? neudělá. Ne, já se nebudu bálet. Já se nebudu. No je, ty si liškozy, vole. Ale já natočil blíž, vole. Natoč mi to. Ale tam jak neposlala tu fotku, tam máš ty kozy větší. Protože jsem já... Vycpávky. Nebo bych ti podprdil. Ne, to byla stejná. Káže před koncem. Jak on jde blíž, ty vole. Dobré, natáču mi to blíž. Ty vole, počkej, hej, počkej, ne, ještě chvilku počkej. Jdeš kolem stromu a dělej. Ne, Kačko, počkej, ještě vteřinku, já si hodím jedno foto. Dělej, povinně. Káťo. Počkej, já taky, počkej. Dělej to tričko pryč. Dobře, ty! Ještě. Jo, já jsem to ještě asi nestihnu. Je tady striptease! Pojďte sem, ne? Vymerváme všude v lesně u nátek! Kolo! No, ty má kahoun. Ty vole!